tam se taky Olomouc koupe, to je vlastně na tým ostrůvku. No. Takže zkusíme vydat. O, není blbej. Zdál se mi, že jsou po zimě nějaký vyhublejší. To je vždycky, ne? To mají samozřejmě deficit jako žádla. Teď se jim prostě začne zase dařit. Vyrazat to zelený a oni jsou vegetariáni, ne? Nebo žere to něco jiného než... Jo, myslím, že to žere i ryby. A je to krásný, víš, jedou k nám. Jedou k nám. A pak, že...